stihl nás sníh. Vše to krásně vylidnilo. O, opatrně. Před chvílí mraky lidí a teď paráda, perfektní. Šikovný dítě. Zatáhlo se a začalo sněžit. Paráda. Parádní počasí. A dítě jede furt. Oho. A jede. Jede furt hezky. Paráda. Tak nožičky a postavíme se. Perfektní. Nevadí, viď? Zadek oprášit. A jedeme za Verunkou. Tak jeď. Jedem, tak. Paráda.